Marcus Aurelius je považován za posledního z pěti dobrých císařů, kteří se skutečně starali o svůj lid. Během své vlády si Aurelius našel čas na sepsání řady autobiografických spisů, dnes známých jako meditace. V těchto spisech římský císař nabídl řadu klíčových poznatků o tom, jak žít šťastný život. Pojďme se dnes podívat na jeho nejdůležitější postřehy na téma štěstí. Snažte se budovat svůj vlastní charakter. Marcus Aurelius říká, že mysl sama o sobě nemá žádné potřeby, kromě těch, které sama vytváří. Žijeme v materialistické kultuře. Jsme neustále bombardováni reklamami, které nás informují o nejnovějších vychytávkách, které musíme prostě mít. Média nás neustále informují o životě bohatých a slavných. Když však hledáme štěstí v podobě hmotných statků, nikdy nenajdeme radost. Vždycky se najde něco jiného, po čem budeme toužit. Větší dům, rychlejší auto, více peněz v bance. Navíc, když hledáme naplnění v podobě hmotných věcí, vkládáme své štěstí do rukou druhých. Jde o to, že žádná hmotná věc nám nikdy doopravdy nepatří. Stejně nám bude na konci života vše odebráno. Jde o to, abychom se spíše než o získání materiálního bohatství učili budovat svůj charakter. Měli bychom se snažit stát se laskavými, čestnými a pracovitými lidmi. Měli bychom se vzdělávat a učit se chovat k druhým s úctou. Konec konců náš dům může vyhořet. Někdo nám může ukrást auto a naše firma může zkrachovat. Jediná věc, kterou nám nikdo nemůže vzít, je náš charakter. Pouze náš charakter nás určuje a provází životem. Člověk může stoupat nebo klesat právě díky ctnostem nebo chybám svého charakteru. A právě to je to pravé dědictví. Přestaňte vyhledávat chválu druhých lidí. Marcus Aurelius říká, nezáleží na tom, jak dobrý život si vedl. Stejně budou kolem tvé postele stát lidé, kteří budou tuto smutnou událost vítat. Na této planetě žije 8 miliard lidí. A snažit se žít život, který by se líbil každému z nich, je naprosté šílenství. Ať už se snažíte získat stovky lajků na Instagramu nebo doufáte, že se s někým spojíte na Facebooku. Někdy se může zdát, že naše štěstí v dnešní společnosti závisí na ostatních lidech. Existují však způsoby, jak přestat usilovat o uznání druhých. Klíčem k úspěchu je začít se zabývat vlastním myšlenkovým procesem a ne hledat uznání zvenku. Pokuste se najít skutečné štěstí tím, že si vytvoříte stabilnější vztah sami k sobě. Naučte se chápat, že pokud vás někdo nemá rád, není to proto, že nejste zábavní, milí nebo chytří. Budou existovat lidé, kteří vás nepřijmou bez ohledu na to, co děláte nebo říkáte. Proto žijte svůj život co nejautentičtěji. Pokud s něčím názorem nesouhlasíte, nepředstírejte opak. Nebo pokud vaši přátelé pronesou komentář, který vám připadá urážlivý, dejte jim to najevo. Slovy jednoho francouzského spisovatele: je lepší být nenáviděn za to, co jste, než být milován za to, co nejste. Zaměřte se pouze na to, co máte pod kontrolou, a zbytek ignorujte. Marcus Aurelius říká, že pokud je okurka hořká, tak ji vyhoďte. Na cestě k vám už jsou ostružiny.
To je vše, co potřebujete vědět. Nic víc. V tomto životě máme kontrolu pouze nad svými myšlenkami a činy. Pouze nad těmito dvěma věcmi. To je vše. Zbytek se nám vymyká z rukou. Jak často ale v životě ztrácíme čas a úsilí stěžováním si na věci, na které prostě nemáme žádný vliv. Emoce, jako je hněv, nejsou vždy zbytečné. Někdy nás motivují k akci. V dobách nespravedlnosti se však najdou případy, kdy takové emoce prostě k ničemu nejsou. Vezměme si například dopravu. Můžete křičet, nadávat a troubit, jak chcete. Nebo se můžete uklidnit a poslouchat rádio. Ať tak, či onak, uvízli jste v dopravní zácpě a nemůžete s tím nic dělat. Až se příště budete cítit frustrovaní nebo naštvaní na nějakou situaci nebo poznámku, kterou někdo pronese, zeptejte se sami sebe. Je tento hněv užitečný? Slouží to nějakému účelu? Druhé lidi nemůžete ovládat. Nemůžete kontrolovat, co říkají, dělají nebo si myslí. Přestaňte tedy věnovat tolik pozornosti druhým a jednoduše se soustřeďte na svůj vlastní život. Udělejte se svým hněvem něco produktivního. Marcus Aurelius se ptá, o kolik jsou následky hněvu horší než jeho příčiny? Když se velmi rozlobíte a vybuchnete vzteky, je už pozdě, protože jste uvedli do pohybu události, které vám později nakonec způsobí lítost a smutek. Nejlepší čas k zamyšlení nad naším hněvem a vztekem je pochopitelně tehdy, když se nehněváme. Tím, že si uvědomíme, co může hněv ve vašem životě způsobit, připravíte svou mysl a pocity na to, abyste byli schopni zvolit mírnější cestu. Když už se rozlobíte, tak hněv prožívejte. Ale místo toho, abyste se vztekali, využijte energii a sílu hněvu k tomu, abyste udělali něco produktivního a tvůrčího pro druhé i pro sebe. Změňte svůj hněv nebo energii, která v hněvu je schovaná, v produktivní a tvůrčí činnost. Negativní emoce jsou důsledkem negativního myšlení. Všichni máme schopnost ovládat své myšlenky. Zacházejte s nimi s respektem. To vše chrání naši mysl před falešným vnímáním a přirozeností. Negativní emoce, které prožíváme, jsou často jen důsledkem toho, jak si věci vykládáme. Měli bychom se snažit naučit, že úzkost, obavy nebo hněv, které prožíváme, nejsou důsledkem našeho okolí. Tyto věci se dějí kvůli našemu způsobu myšlení. Díky tomu máme možnost posílit své postavení a získat zpět kontrolu nad svými emocemi. Buďte připraveni na jakýkoliv výsledek a jednejte s odolností. Marcus Aurelius říká, že umění žít se podobá spíše zápasu než tanci. Nakolik je připraveno čelit náhodám a nepředvídatelným událostem a není náchylné k pádu. Tajemstvím štěstí je odolnost tváří v tvář nepřízni osudu a neúspěchům. Je zajímavé, že lidé, kterým se v životě daří a vzkvétají, vnímají nepřízeň osudu jinak. A co je důležitější, jsou připraveni na jakýkoliv výsledek. Pro ně je život o tom, aby se přizpůsobili, když přijde neúspěch a vidí světlou stránku toho, co se nedaří. Když nedovolíte, aby vás neúspěch zastavil, jste schopni dělat malé krůčky a postupovat vpřed, bez ohledu na své obavy a odpor. Dívejte se na svůj život pozitivní optikou. Proud času je silný a vše špatné jednou pomine.
buďte vděční za to, co máte. Plně si uvědomte, jaké výjimečnosti máte. A v rámci vděčnosti si vzpomeňte, jak byste po nich toužili, kdybyste je neměli. Nejednou zapomínáme na všechny úžasné věci a lidi v našem životě a soustředíme se výhradně na to, co nemáme. Měli byste se postavit do pozice, abyste nebrali vše jako samozřejmost. Všechny ty skvělé lidi a možnosti, které ve svém životě máte. Kdybyste je ve svém životě neměli, jak by se váš život změnil a jak moc byste toužili mít je ve svém životě? Jedná se o jednoduchý, ale velmi účinný postup, jak pocítit hlubokou vděčnost za vše, co se vám v životě daří. Tím, že se příliš soustředíme na to, co nemáme a co se nám nedaří, zapomínáme na prosté radosti života, jako je život sám, naše rodina a přátelé a schopnost milovat a užívat si. Výčet požehnání a oceňování toho, co máte, vám umožní cítit se skvěle a zvýší úroveň vašeho štěstí. Tolerance znamená neodsuzování. Lidé existují jeden pro druhého. Můžete je poučovat nebo tolerovat. Všichni jsme součástí propracované sítě, která nás spojí s ostatními. Nemůžeme tomu uniknout a izolace by nás přiměla žít jen život, který není hoden toho, aby byl žit. Soucitný pohled na druhé nám umožňuje opustit nebo zmírnit naše soudy o nich. Musíte se umět podělit a učit se, ale to z nás nedělá zodpovědné za ostatní. Musíme nést odpovědnost pouze sami za sebe. Snaha změnit chování druhých, přizpůsobit se tomu, co od druhých očekáváme, povede jenom k neštěstí, protože činy druhých a jejich důsledky jsou jen a jen jejich. Klid, který potřebujete, je ve vás. Je snadné zapomenout, že vše, co prožíváme, se odehrává v prostoru mezi našima ušima. Strach, hněv, lítost, radost, smutek, klid, váhání, přemítání, stres, sebedůvěra a všechno mezi tím. Naše emoce určují naše prožitky a právě v mozku se na základě těchto prožitků rozhodujeme, jakými emocemi budeme reagovat. Pokud pochopíte, že vše, co prožíváte, má svůj původ uvnitř mezi těma ušima a uvědomíte si, že nad tím, jak se denně cítíte, máte mnohem větší kontrolu, než jste si mysleli. Naučte se řídit oblast svých emocí a naučíte se ovládat velkou část svého štěstí. Važte si každého dne vašeho života. Marcus Aurelius říká, nežij tak, jako bys měl před sebou tisíce let života. Pokud dokážeme žít každý den, jako by byl náš poslední, dostaneme se k důležitým věcem hned a nebudeme ztrácet čas. Většina lidí zapomíná na vlastní morálku a chová se a jedná, jako by žili věčně a své sny a přání odkládají na později. Klíčové ponaučení od Marca Aurelia zde spočívá v tom, že bychom se měli naučit vážit si toho, jak málo času máme, a začít žít svůj život dnes. Často si říkáme, že zítra bude den, kdy začneme cvičit. Zítra bude ten den, kdy se budeme ucházet o novou práci. Zítra bude ten den, kdy začneme psát novou knihu. Slovo zítra je jedno z nejnebezpečnějších slov. Přestaňte žít pro zítřek. A začněte žít pro dnešek, protože vaše štěstí závisí jen na vás.